Já jsem chtěla rovnou jako... No ale, no? Tady je každý, koho jsem vezmu, jak už umí jezdit na skateu. Naším dnešním hostem je Max Habanec. Ahoj Maxi. Ahoj. Čau. Čau. Řekni nám, kdo je Max Habanec ve 3 bodech? Tyjo, to je hrozně těžký. Je? Skejťák, nevím. Tak dobře, tak si sportovec? Cestovatel ano, a tyjo, nevím. Influencer, freelancer, nevím, jako, co bys ještě mohl být lancer. Jako creator bych řekl. Creator, dobře, tak jo. Zůstaneme spíš asi u češtiny. Hele, ne, to teda nemusíme samozřejmě. Já nejak to přeložit. Jako tvůrce. Jako tvořič. No, jako. No ale nás vlastně zajímá, když jezdíš na skateu, jestli jsi i sportovec, jestli se to tak dá říct. Asi jako, když jsem začínal, tak jsem to tak úplně nevnímal, ale dneska už je spojený hodně i prostě nějakým tréninkem, mimo skateování a tak, takže se dá říct, že ano, jsem sportovec. Bára umí vyjmenovat všechny tituly, kterých si dosáhl, ale jako, myslím si, že jsi prostě fakt jako šajba mezi skejťákama a chystáš se dokonce i na olympiádu, která bude v Tokiu. Myslíš si, že to tam patří, to skejtování? Není to trošku jako v rozporu s tou filozofií? Já bych nepředbíhal. Chystám je trošku jako velký slovo, protože ještě nevíme, jaký budou kvalifikační kritéria a tak dále. Jasný, takže já se ještě musím dostat. No tak aha, jasně. Ale já myslím, že je důležité, že se ten sport někam posunuje a určitě to bude i do budoucna jako velký přínos pro skateboarding v tom, že bude třeba víc skateparku a tak dále. Fakt si myslíš, že to tam patří, jako jo, že to vlastně jako ten závod, taková ta bulkovost těch věcí, to, že prostě to má nějaký pravidla. Tak mně přijde, že je to prostě jako úplně vlastně v rozporu s tou filozofií toho skateu, který je takovej jako... free mind, no, zase nevím, jak to pojmenovat česky, do prčic. Jako volnomyšlenkářský je to. Free minded. No. Ale zase, když jsem ještě třeba snowboarding, slopestyle, který je taky ano, jako dost podobný ano, skateboardingu, tak pozorka když už se díváš na ten závod, tak ono to má trošku jako jiný jako feeling a atmosféru a všechno. Takže já myslím, že pokud si skateboarding tam udrží tu svoji duši, která je spíš na straně těch sportovců, takže to bude úplně v pohodě. Jak se k tomu člověk dopracuje, být šampion ve skateu? Musíš hodně trénovat, hodně padat, mít dobrý sponzory, který ti pomůžou. Já si myslím, jako myslím si, že to je u všeho stejně, musí to hlavně bavit. Že všechny věci, které dělám, i mimo skateování, mi fungují, jenom pokud mě to fakt baví a motivuje mě ta zábava a to, že se chci sám posouvat a ne to, že chci dosáhnout nějakého výsledku nebo nějakého úspěchu. To prostě není zdravá motivace. No a potřebuješ nějaký trénink, kondičku třeba běhat? Já mám vlastně osobního trenéra, s kterým jsem chodil často trénovat. Teď jsme dávali dohromady halu, tak jsem nějakou menší přestávku. Ale určitě člověk se musí udržovat a je to hlavně kvůli prevenci nějakých zranění a tak dále. My jsme teď doběhli tady do tvýho prostoru, který se jmenuje Max Space a je to teda vlastně zastřešený skatepark. Pojďme se ho projít možná pomalu, ne? Proběhnout, projít. Dá se tam chodit v botech vůbec? Jo, můžete, to je jasný. Tohle něco vydrží. Tohle je vlastně jako hlavní překážka, kde se nejvíc jezdí a dá se říct, že ty překážky napodobují to, co máme prostě na závodech všude a tak. Aha. Takže prostě, aby tady kluci i já mohli jsme prostě normálně jezdit a třeba se trošku připravit na to, co nás čeká prostě v sezóně. Je to teda tak, že sem můžou jenom jezdci, kteří trénujou, nebo se může kdokoliv? Může se kdokoliv, ale ty překážky samé o sobě jsou jako dost velký oproti třeba normálním skateparkům a tak, takže je to spíš pro profíky, ale může sem přijít každý, je to spíš takový, jak kdyby šel ke mně na návštěvu do garáže, prostě zaklepé, já sem pustím, no my se seznávíme, takže to bylo takový jako přátelský báze. Tak kdybychom my dvě zaklepali se skatem a řekli, hele, tak jsme stáli možná na longboardu, ale chtěli bychom se to naučit, tak bys si zaklepal na čelo ty, kdybychom mi zaklepali na dveře? Ne, tak samozřejmě jsem chodil i lidi, kteří zajímá ten prostor a chtějí si třeba jenom zkusit jako zaskejtovat. Takže takhle, teď druhá noha. Já jsem se chtěla odrazit rovnou. Jo? No, abych se rozjela. Já jsem chtěla rovnou jako... No ale, tady je každý, koho jsem vezmu, jak už umí jezdit na skateu. No hele, jak nic. No hele, on to jde. No a teď jsi teď porušila všechno, co jsem ti říkal, protože tady nebyla. Ale jinak je to vlastně... Tam jako nejtěžší ten moment je to první. Máš to natočený? Dá se skatem vydělat? Uživí tě to? Já se tím uživím, no. Ale není to jenom skateboarding, je to hrozně věcí, co máme okolo toho, prostě filmy, videa, merch, prkna, teďkon je třeba tady ten park, prostě je toho fakt jako hodně. Takže Skate of Mind, což znamená třetí pokračování tvý takový skateový série, tě taky živí, nebo je to spíš jako koníček? To je takové jako, ono to jako končí na nule. Ve finále to zaplatí samo sebe. Ale dává mi to hrozně moc dalších možností a příležitostí na to prostě se jako angažovat někde jinde. Takže není to tak, že bych jako si sem do haly jezdil prostě z Mercedesu, ale jsem šťastný, mám spoustu času a můžu jezdit úplně naplno, což je pro mě to nejdůležitější. Ty už jsi natočil třetí teďko vlastně díl toho dokumentu Skate of Mind, kde jezdíš po světě a ukazuješ, jak se skateuje v různých městech. Na čem nejdivnějším si ve světě jezdil? Tyjo, jezdili jsme na poušti, úplně jako uprostřed ničeho, na hranicích mezi Saúdskou Arábií a Spojenými arabskými emirátama. No, našli jsme tam sandboardy, ne? To jste nemohli mít skate? Ne, my jsme našli takovou jednu silnici, která vedla jako z kopce mezi těma dunama. A to bylo dost zvláštní, protože tam třeba projelo auto jednou za 5 hodin a pokaždé, když se nás viděli, jak se zastavili a ptali se, jestli jsme v pořádku, jestli nepotřebujeme jako zachránit. No, že tam prostě fakt jako nebyl nikdo. Je nějaká hranice věková, do které se skateuje? Ty jo, já nevím, doufám, že ne. To já taky, my jsme se třeba vyzkoušeli, víš, jakože... Já myslím, že určitě není, dokud člověka baví, tak se dá jezdit. Není nikdo jako trapnej. Ne, já myslím, že v Kalifornii je spousta lidí, kde je třeba okolo 50 a jezdí každý den. Jo, tak to máme jako... ještě je. Tak to máme ještě čas celkem, tak to je docela v pohodě. Tak to do toho půjdeme, abych neházela klamy. A naučíme se to teďkon, nebo ne? Já myslím, že jo. Jako asi nebudete tady prostě skákat po zábradlích, jak jsem říkal, ale prostě jezdit se naučit není těžký a může s ním začít jako kdokoliv a kdekoliv, si myslím. Super. Tak do toho jdem. Fajn. Tak děkujeme. Tak držíme palce, ať už teda pojedeš na olympiádu nebo ne, ale hlavně, aby tě to bavilo všechno. No. Tak a tady jste kdykoliv vítaný, až budete chtít trénovat, že jo, taky jo, na olympiádu. Tak já to mám kousek odsud, takže já si tady akorát přehoupsnu přes kopec. A... Na tu olympiádu bychom to mohli stihnout, vidíte, za 2 roky. Díky, že jste se koukali. Kdybyste nás chtěli odebírat, tak tady máte knoflík. Jsme na Facebooku, YouTubeu, Instagramu a máme i webovky. Díky, že běháte s náma a příště se zase budeme těšit. Ahoj.